já jsem Scruffy z Hearthstone sekce Esuby. V minulém videu jsme spolu pod stromečkem našli skvělou desku ROG a já doufám, že do ní také bude co zapojit. Tyjo, to je ale náhodička. Nová grafická karta. Strix Gaming GeForce GTX 1070 a v OC edici. Copak to tu máme? Instalační CDčko, manuál, pásky a ROG. Tady máme to monstrum. Pojďme se spolu podívat, co to všechno umí. Hned na první pohled vidíme tři skvělé ventilátory s technologií DirectCU3. Tradičně nechybí ani osvětlení od ROG a Aurasync RGB. Co se týče portů, máme zde klasický DVI port, dva DisplayPorty a dva HDMI porty, které ale podporují i virtuální realitu. Karta nabízí 8 GB paměti a její jádro lze přetaktovat až na 1860 MHz v OC modu. S tím souvisí aplikace GPU Tweak 2, která je součástí balení a slouží právě k ladění výkonu. A na tom stejném disku naleznete také streamovací aplikaci XSplit Gamecaster. GTX 1070 je jednou z nejlepších karet na trhu, dá se pořídit za rozumnou cenu a také si může zahrát Hearthstone na plné detaily.